Ty snad máš nějaký problém? Řekni to mé ruce. Mě tvoje problémy fakt jakože nezajímají. S tím si zajdi za šéfem. Jo, aha, počkej, šéf se běhá, no do hajzlu. OK, no tak co máš na srdci? Že chceš slevu, že sem chodíš každý den? To zbláznil, ne? Jen mi zaplať celou částku. Vítejte lidi u hry, která se jmenuje Speak to the Manager a tahle ta hra je o tom, o co jsem vám vlastně teďko tady ukázal. Budou za mnou chodit naši zákazníci v obchodě a budou za mnou prostě chodit s nějakýma určitýma věcma, co mají prostě na srdci. Třeba nějaký dotazy ohledně toho, že by mohli dostat slevu, nebo já nevím, nějaký určitý jiný věci. No a já se vždycky budu muset rozhodnout, jestli jim teda tu slevu třeba dám, jestli řeknu jo, OK, máš pravdu, anebo jestli řeknu, kámo, se zbláznil, opravdu nic nedostaneš. No, hej, bude to docela zajímavý, protože tady v té hře hlavní bude říct právě to ne. Prostě nebát se toho. Doufám, že se vám bude videjko líbit. Samozřejmě, pokud jo, dejte like jako normálka, že jo. Určitě si nezapomeňte zkontrolovat zvoneček a odběr, protože YouTube za to neustále odebírá, takže když tak to radši zkontroluj. A pokud ho ještě nemáš, tak samozřejmě ho tam hoď, jo. Prostě jako to je nejjednodušší věc, co může být. Jdeme to instantně vrhnout, pojďme se na to mrknout. Hned tady na začátek můžete si všimnout, že tady máme celkem docela dost ukazatelů. Tady na začátku vlastně máme to, že každá naše odpověď bude mít vlastně dopad buď na naší finanční stránku, a nebo na naší jakoby stránku, co se týče naší pověstí firmy. Všechno tohle dohromady nám potom tady dává jakoby nějaký vyšší level nebo cože to. A no, budeme se prostě snažit to nějak vyvážit. Takže jdeme se do toho vrhnout. Hned na začátek máme tady právě první věc, kterou jsem vám vlastně před chvíličkou řekl. Prostě ženská za mnou přišla, že hej kámo, chodím tady každý den, celý rok, nedáš mi slevu. Jakože při těch lidech bych asi jako udělal výjimku a řekl bych, jo, hele, jo, tady máš slevu za to, že jsi prostě oddaný našemu obchodu, takže ano, tady máš slevu, parádička. A vlastně ano, $50 jsme prožil prostě nějak jako ztratili, no. Ale zas na jednu stranu jsme získali 100 bodů právě k tomu jakoby pověsti naší značky, což je docela dobrý. Můj ex tady u vás pracoval, čkej, a what's her number? Jakože prostě mám dát číslo tý ženský, jako co se kterou teďko mu táčko chodí, nebo já teďko nechápu. A jako nevím ničeho nic, prostě ženská jsem přijde, že chce číslo prostě na někoho, vtf proč? I cannot give that to you, prostě ne. Nedostaneš to. Jsem velmi nemocná, co bych si měla koupit? No tak co jí teda dáme? Pej, šampaňské a filet mignon. Ježišmarja, co to sakra? Člověk jako šampaňský by neměla pít, když je nemocná, ale nicméně dále bych jí samozřejmě doporučíme jí chicken soup and medicine. To je taková ta asi nejlepší věc, takže jako na nemoc úplně normálka. Snědla jsem banán, když jsem tady nakupovala a nezaplatila jsem za něj, tak ne, že ne. Ale tohle to je prostě jako super, že ta ženská se sama v podstatě jako nabančila, jakože sama se udala, že to udělala, protože některý lidi jsou až tak bezohlední, že dokonce fakt jako v nějakém supermarketu něco sežerou a prostě neřeknou, že to sežrali. Ne, já jsem žádný rohlík neviděl, já jsem nic nesežral. No a bohužel budeme muset říct, že teda bohužel musí zaplatit, jako sorry, sežrala jsi to, je to tvoje chyba, neměla jsi to žrát. No nicméně, máme tady ale nějakého Charlieho, to je nějaký evidentně asi jako velmi oblíbený, nebo já nevím, tady dokonce za reklamu můžu s tím týpkem jít na rande. VTF proč, kámo, bych to dělal? Nicméně on říká, can I have a Fracket Shopper discount card? Dobře, on teda chce nějakou jako kartu na slevy. Zajímavý, no tak jo, proč ne? Dáme mu to, easy, jo, dáme mu prostě tu kartu se slevama. Samozřejmě ty slevy nejsou furt, teda aspoň já v to doufám, no ale uvidíme, no. Nicméně získali jsme stováka, náš business value se teda zvýšil, což je velmi dobré. A nějaká naše nová teda výplata je potom teda 200, což je super, no nebo něco takovýho. Hlavně máme level 2 a koukám za první den, co získá další 100, takže skvělý. OK, můžu si ale tím pádem tady teda jako, počkej, to je náš barák? To je náš dům nebo náš obchod? Počkej. Tohle to je docela zajímavý. Life? Co tady, já tady můžu jakoby něco jako vylepšovat, což je docela hodně zajímavý, že můžeme si jakoby vylepšovat, můžu mít i dokonce nějakýho mazlíčka, to až za nějakých 500, nebo já nevím. Pojďme nejdřív opravit náš barák, protože ten je fakt jako v otřesným stavu. Takže hele, decoration, ano, vylepšíme, jasně, to je super. A desktop, ok, nějaký stůl novej tady máme. A nám se nově odemkl nějaký social event at the clubs, což je zajímavý, že tady vlastně i takovýhle různý eventy budeme moc dělat, dokonce i kariéru si můžeme pak zvyšovat. Pěkně, kámo. Počkej,
My budeme mít i víc jako různých kariér? Wow, počkej, dobře, takže start day 2. Uvidíme, co se teďko bude dít, jo. Pojďme teda na druhý den. A oh, počkej, my jsme teďko v tuhletu chvíli jakože manažerem na letišti. My evidentně budeme tady mít asi víc prací, každý den budeme mít nějakou jinou a budeme toho manažera dělat vždycky někde jinde. Ok, takže pojďme se ale do toho vrhnout, pojďme se mrknout na nějaký ty dotazy od lidí právě na letišti. To bude asi ten největší bizar, protože už v tuhletu chvíli tady vidím, že ženská se ptá, jestli si může vzít malýho koníka do letadla. What? Proč by to sakra někdo dělal, bože? Dobře, takže that's ridiculous, sorry, nebudeš si pak jako brát jako koně do letadla, WTF. No, já jsem celebrita, mohu mít první třídu, no, nothing is free, přesně tak, jako musíš zaplatit. Šup, šup, zaplať. Jako nic víc se jako nejde dělat s tímhletím. I'm 1 pound over the weight limit. Jasně, ona teda evidentně převýšila nějaký ten limit na vlastně zavazadlo. A ona, jestli to jako prostě jako ulehčíme, no bohužel, jako pravidla jsou pravidla. Bohužel, sorry, prostě nic jiného se s tím dělat nedá. Jako tohle se začíná užívat, kámo. Tohle ta hra se mi začíná velmi líbit. Týpek se ptá, jak jsou naše letadla dostatečně jako bezpečná. To je to správný slovo, já jsem furt hledal to slovo. Naše jsou samozřejmě ty nejbezpečnější, takže ano, pohodička, jako jsem rád, že spokojený. A by the way, tu Bertu taky můžeme vyzvat na rande, jo, jojoj, ale no, jako nevím, proč bych to sakra dělal. Mě by to zajímalo, co by to teda tím pádem potom znamenalo, kdybychom fakt s někým šli na to rande. Myslím si, že asi jako by to o ničem nebylo, i když mohli bychom to potom zkusit na konci videjka. No nicméně, co ona teda chce? Do you offer vegetarian food? Jestli nabízíme teda vegetariánské jídlo? Já myslím, že snad asi jako jo, tady máš, prostě zadáčo, čau, vem si to, vem si prostě vegetariánské jídlo, to bude v pohodě. Nicméně, koukám, že, dokonce budeme jít dokonce nějaký jako, nějaký auto, počkej. What? My teďko najednou zjistili, že tady máme nějakou scénu, že jsme v nějakém klubu a říkám si já sám sobě. Měl bych za ní jít a pokecat si s ní. Buy her a drink, just keep looking. Tak dobře, pojďme jí koupit pití, jo? Koupíme jí pití, tady tí holce, evidentně jsme jako už na těch fulzovkách randíčku, ale jo, hele, stage complete, tak super. Získali jsme 25 k nějaký jakoby radosti, jo, tady naší jako celkový, což je docela hustý. Nezískali jsme teda žádný prachy, což mi přijde teda celkem bizarní, že nechápu, proč jsem nedostal peníze. Možná to kvůli tomu, že jsme neudělali jakoby tam nějaký ten jiný stupeň, já nevím, ale je to fakt divný, ale že jsem nedostal žádný prachy. Takže pojďme teda samozřejmě na další den, den číslo 3. A tentokrát jsme v nějakým, jak to říct, nějaký obchod s nějakýma jako různýma věcma jako do domácnosti. Třeba když chcete něco opravit nebo cokoliv jiného. Jakože evidentně tady budeme dělat prostě asi taky nějakýho toho manažera, takže pojďme se na to mrknout. Holka, this drill cost less than at Ace, do have price match. No jasně, ženská říká, že prej jakoby našla tenhle ten nějaký určitý produkt někde levnějc, jestli jakoby my jí dáme stejnou cenu. A já dáme, že jo, you got it, jako evidentně máme asi prostě jako nějakou věc, která má stejnou částku, jo, nebo která to stojí úplně stejně, no a tak, ale řešit to nebudu. Tahle ta Verona chce momentálně teda, aby jsme jí dali jako vrátili peníze, protože nějaká lopata je prej rozbitá. No, jenže problém je, že, kámo, ty jsi si ji rozbila, to je tvůj problém, to není můj problém, že ty jsi si ji rozbila. Já nebudu řešit takovýhle věci. Můžeš mi říct něco o bidetech? Nevím, co bych ti měl říct sakra jako o bidetech. Dobře, tak dobře, dáme teda tohleto, jo, hele. Já už to asi možná chápu, jak to možná máme řešit, protože čím vyšší jako renomé uděláme, tak tím neustále se tohoto bude zvyšovat, až my potom získáme prachy. Takhle by to asi mělo fungovat, že jo? Prej, dáš mi své telefonní číslo? No thanks, dáme no thanks, sorry, ale dávat ti fakt své telefonní číslo nebudu, týpku. Máme tady další nějakou holku, která se jmenuje Isa. Do you have any toolboxes in stock? We are sold out, I'll grab it from the back. Ano, hele, dáme ti, počkej, proč byla smutná, však jsme udělali dobrou věc, ne? Budem klose nám koukám auto, ale samozřejmě jenom za reklamu, to je taková ta klasika, somewhat later. Počkej, ajeje, už jsme zase v klubu. Dobře, takže, počkej, let me talk to her, jasně. Chceme si s ní zase pokecat. Zamáváme a to je všechno, jo. To je fakt skvělý, kámo, to je fakt úžasný, že se vlastně zase nic nestalo. Zase jsme nedostali peníze, to je fakt jako úplně největší bizar.
co se dá v tuhle chvíli jako dělat? No, počkej, live, mám tady něco, počkej, next step, jasně, you are seeing a nice girl at the club, relationships over time, car, ok, no, no velmi zajímavý, takovýhle různý jako věci, s tím můžeme pojít do našeho života. Já jdu ale samozřejmě do další práce. Zase jsem samozřejmě supermarketu, takže pojďme se podívat, co teda nějaký zase lidi tady po nás chtějí. Jsem velmi chudý a nemohu si toto dovolit. No, sorry, jako nemůžu ti nic jako udělat, prostě jediný ti můžu říct, že vem si lepší práci, to bych dal já, jo. Ale jako chceme, aby naše renomé bylo větší, tak tady návem si slevu, jo. Prostě sorry, jako nic jiného s tím dělat jako nejde, pokud chceme, aby jsme se zvýšili a získali nějaký peníze, že jo. Miluju váš obchod, dal byste mi dýško nebo nějaký tip? Počkej. Co? Ne, já už to chápu, já jsem to blbě si přeložil. Miluju váš obchod, mohu vám dát nějaký jako prostě zpropitný, jo, prostě děkuji, parádička, to je velmi dobré, že dostaneme zadáč, prostě jako nějaký věci, jo, věci, peníze, že jo, kdo by to nechtěl. Můj pes snědl toaletní papír. Mohu dostat zdarma toaletní papír, to si děláš legraci. Prej, můj obchod je tvůj dům, to si děláš legraci, that's your problem, sorry. To je tvůj problém, jako já nemůžu s tím udělat nic s tím, že prostě tvůj pes sežil toaleťák a já ti mám dávat zadarmo věci, no to co? Will fried cheese make me fat, jestli jako smažený sejra jí udělat tlustou? Nebudeš nikdy instagramerská modelka a pokud sníš, jo, pokud budeš jít balancovanou dietu, you can eat that too, jestli můžeš jíst i toto, tak to jí řekneme. Oh! Hele, super, promotion je tam, parádička, co tohle ten týpek ještě? Preže získává peníze pro nějakou prezidentskou kampaň, a jestli mám 20 minut na to si pokecat, no tak pojďme si to pokecat, počkej, já jsem dement. Žádná promotion nebude, do hajzlu, to jsem podělal, já jsem neměl dávat tohleto, už jsem skoro měl peníze zase navíc a ono prd, nic nebudu mít. Dobře, teď se tý ženský asi dáme drink, je to furt jedna ta samá věc, jedna ta samá ženská, jako na to, že jí furt dostává, kupujeme drinky, tak si nic neděje, to je celé takový divný, no. Pojďme teda na další den, samozřejmě doufám, že dneska už ta promoce teda nějaká bude, tak uvidíme. Potřebuje si změnit LED, can I do it for free, jestli to můžu udělat zadáčo? Bohužel kámo, bude tě dostat 200, jako s tím hodím fakt sorry, jako neudělám nic, protože zadarmo věci tady jako nemáme. Tak bych si měl objednat k jídlu, steak. Jednoduše, objednej si steak, to je taková ta nejjednodušší jako nejlepší věc. Do I really have to pay an oversized luggage fee? Jasně, tady týpek se ptá, jestli právě jakoby musí zaplatit za oversize, jakoby za větší věci do letadla. Samozřejmě, yes, it's mandatory, I let you slide this time, jo, samozřejmě, dáme tohleto. Prostě, bohužel musí zaplatit, je to tak, no. Prej je frekventovaný letač, nebo jak to mám, jakoby, v podstatě přeložit, je to frequent flyer, což je jako se týpek, který neustále teda jako lítá jako s nějakýma aerolinkama, ale bohužel on lítá s nějakou jinou aerolinkou, tak jestli jako v podstatě bude to v pohodě, když poletím jako s náma, a jako, bude to v pohodě, no, jak to říct, you have to earn it, přesně tak, musí si to, jak to říct, musí to získat si u nás to renomé, jo, nemůže to bez tě jak být jakože, jo, tak v pohodě, prostě pojedeš i s náma, ne. Můj manžel váží 900 liber, nevím, kolik to je v přepočtu na kila, to bohužel opravdu fakt jako nevím, a musí si koupit jako extra ticket, ne, he can squeeze in, dáme, přesně tak, on se, prostě vejde se, pohodička. Nevím teda, proč ona byla teda naštvaná, ale dobře, no získali jsme nicméně konečně nějaký prachy. Just take bonus, ano, somehow later, když má zase jedna ta samá věc, kupí drink a nazdar. Získal jsem konečně nějaký prachy, máme teda 600, pojďme, ne, počkej, ne, já jsem chtěl konečně si dát teda jakoby nějakou tu věc doma koupit, kurňa, jsem prostě zase kliknul, ale co jiného, že jo. I want to build a moat, nevím, co je moat. Ale dobře, can you help? Jasně, samozřejmě, že ti pomůžu. You'll need a lot of supplies, sounds crazy. Ano, dáme tohleto, prostě pomůže mi takhle. I'm really broke right now, can I have this for free? Jestli to může získat zadáčo? Ne, gámo, opravdu ne, gámo. Obohaš se, nic zadarmo nedostaneš. Prej hledá nějaký lubrikant, dobře. Prej, co? Stacy can hoop up. Dáme tohle, bude sranda. Bohužel se teda nestalo to, co jsem očekával, ale nevadí. Can you point me to the frozen food section? Kámo, ale my tady nemáme jakoby mražené zboží. To je trošičku jako takový naprd, že jako seš úplně mimo, ne? Baterky jsou fejkové, byly dělané z plastu. Tady máš teda peníze zpátky, jako trošičku jako to takový divný, jakože prodáváme plastové baterky, ale ok. Nicméně dneska bychom teda měli získat ještě nějaký další peníze, samozřejmě máme tady to disco, kámo. Kdyby to aspoň něco jiného.
Kurňa! No ale teď to teda vidím na to, že bychom teda ty peníze máme teda 700, tak bychom mi teda investovali do našeho baráku, koupíme teda nějaký nový dekorace, nádhera. Víc to teď teda bohužel udělat teda nemůžem, by the way, pets, nemůžu si koupit něco nějakého teda toho mazlíčka, nemůžem. A life, ten se nám teda taky nějak moc extra jako teda nezměnil. Já koukám, jakoby v podstatě my jsme neustále měli odemknuto tohleto a teď máme odemknuto i toto a vlastně díky tomu můžeme teda dělat jakoby po té naší šichtě úplně něco jiného, tak ten najednou se do vás plnou docela nice. Ale to bych si ještě tak lidi nechal na příště, pokud byste o to měli zájem, tak samozřejmě hoďte like jako vždycky, pokud tady bude nějaký velký počet lajků, tak hodíme pokračování z té hry, uvidíme se ještě tak někdy příště, zatím čus.